Ahoj, jmenuji se Simona Baumrtová a jsem tváří společnosti Albixon. Jsem několikanásobnou mistryní České republiky a mám celkem 13 velkých medailí z mistrovství Evropy a mistrovství světa a již jsem se zúčastnila olympiády v Londýně a už mám i splněný limit na olympiádu v Riu. Společnost Albixon má tradici již 25 let. Je celosvětovou špičkou ve svém oboru a proto jsem ráda, že mohu využívat perfektních produktů této značky ke zlepšení své formy a kondice. Trávím většinu času v bazénu a díky zastřešení můžu využívat svůj bazén skoro celý rok a za každého počasí. Bazénové zastřešení je teleskopické, můžu si tedy vybrat, jestli budu plavat v uzavřeném zastřešeném prostoru, který mě zároveň ochrání předlevy UV paprsků díky UV filtru zabudovanému zastřešení, nebo si zkusím trénink na čerstvém vzduchu bez zastřešení. Vše je tak jednoduché a za chvíli skáče do bazénu. Zastřešení prodlužuje sezónu koupání až o několik měsíců, protože udržuje příjemně teplou vodu, ale odpadá i většina starostí s údržbou. Díky zastřešení bazénu se dovnitř nedostanou nečistoty a voda zůstává vždy křišťálově čistá. Firma Albixon mi pomáhá na cestě k úspěchu. Loučí se s vámi Simona Baumrtová.